Tak se tedy podíváme na dětské tenisky Hyperfast 2.0 CFK. Tak jak tady můžeme vidět, boty jsou tedy z bílého provedení, z doplňky tedy růžové barvy, kterou tedy můžeme vidět zde vlastně na úvršku kotníků, na zadní straně a těmito vlastně doplňky. Jinak co se týká materiálu, jedná se o polyester plast, připomínající tedy kůži, ale nejedná se o kůži tedy. Jinak boty jsou velmi lehonké, skvěle prodyšné během užívání. Jinak co se tedy týká nějakých doplňků na botech, tak opět si můžeme všimnout zde tohoto stylového stříbrného loga třech pruhů, velmi známý pro Adidas. A vlastně ještě zde na vršku jazyka si můžeme všimnout nápisu se znakem Adidas Performance. Tak tedy pojďte se blíže podívat na boty.